Přátelé, já vás zdravím. Tohle je u zastávky tramvaje Průběžná a jmenuje se to Strašnická mincovna. Tady jezdí takhle tramvaje. A ptal jsem se tam servírky, taková ve středních letech, jo, ani mladá, ani stará. Jestli tam můžu si to jídlo nafilmovat, a ona říká, to já nevím. To prostě, že by musel rozhodnout šéf, ale že je neděle, že on by v neděli ani nezvednul telefon. No tak říkám, tak nic, tak si tady nic nedám, takže to nafilmuju akorát takhle zvenku. A můžu vám říct, že z piv tady mají, který tady opravdu jsou, tak volbu sládku nemají, to tam je jenom na tabuli napsaný, ale mají. Pilsner Urquell, jo, ale pozor, za krásnou cenu, za 50 korun. Takže nemusí všechny piva být jenom drahý. Hele, a mně jede tramvaj, tak já to ukončím a běžím na tramvaj a jedu dál, čau.